dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Musím vám říct, že mě úplně oddělala zpráva, že ten soud rodiny Altnerů, dědiců se sociálními demokraty, nejvyšší soud rozhodl po 19 letech nebo 20, já nevím, že se věc vrací na začátek. To mě opravdu úplně šokovalo. A oni říkají, že to je komplikovaný případ. Nevím, já jsem se na to díval na webu, na tu mandátní smlouvu, mně se to zdálo jednoduchý, že má zastoupit v rámci správy akciového podílu ve společnosti Cíl, aby získali Lidový dům, protože ten byl v majetku té společnosti, z toho sociální žijou a vydělává jim to peníze. To zadání bylo jednoduché, ale právníci umějí udělat, že otevřete okno a oni řeknou, že není jistý, jestli jste ho otevřeli, jestli nebylo otevřený, jestli jste ho otevřeli tahem, tlakem nebo nějakou jinou silou. A tak dále, takový pasvě, takže do toho mluvit nechci, ale mně to je úplně srdečně jedno. Po 19 nebo 17 nebo 20 letech jakýhokoliv případu, říct zpátky na start je nesnesitelný. Nesnesitelný a z hlediska spravedlnosti nepřijatelný. A je to vizitka něčeho strašlivého. Jako by jsme v životě čas nepotřebovali. Se podívejte, co se děje na potravinách. Tam vám píšou, do 2 dnů spotřebujte, do týdne. Tohle je trvanlivý, až rok vám to vydrží. A pak najednou proces jsou 20 let a zpátky na začátek znova. Podívejte se, co udělá s náma čas. Dejme tomu, že začnete ten soud ve 40 a v 60 mě řeknou znova. Čili já v mém věku už bych mohl páchat jakoukoliv trestnou činnost, protože je pravděpodobný, že nestihnou mě odsoudit. A co se stane s ženou za 20 let? O tom ani nemluvím. V rámci genderové vyváženosti. Ale je to nepřijatelný. A myslím si, že ta iluze, že prostě jsou komplikované věci, tak trvají díl, nepřichází v úvahu. A myslím si, že je tady i jeden velký omyl, který se často opakuje, že time is money. Čas jsou peníze. Není to pravda. Time is life. Hlavní parametr života je čas. Takže není možný, aby cokoliv trvalo státu takhle dlouho.